určité další aspekty, které nám z hlediska agrotechnického umožní vylepšit to pěstování, ať už to je lepší hospodaření s váhou, jak už jsem hovořil, mikroklimátu, ochrana pozemku před erozí, protože, jak vám ukážu za chvíli, na jednom krapu z VURB, tak i ten otok při svažitých pozemcích je daleko menší. Ale to klíčové, co je pro vás důležité, a není to ani výsledek z mé strany, když my to testujeme řadu let, je vlastně z VURB, že ta technologie nám přináší větší výnos z plochy.